Prosím shromáždění, aby nyní povstalo ke čtení z Božího slova. Text je zaznamenán Evangeliu Jana, 15. kapitole, verše 15. až 17. Už vás nenazývám služebníky, protože služebník neví, co činí jeho pán. Nazval jsem vás přáteli, neboť jsem vám dal poznat všechno, co jsem slyšel od svého otce. Ne vy jste vyvolili mne, ale já jsem vyvolil vás a ustanovil jsem vás, abyste šli a nesli ovoce a vaše ovoce, aby zůstalo. A otec vám dá, oč byste ho prosili v mém jménu. To vám přikazuj, abyste jeden druhého milovali. Nyní stišíme svá srdce v tiché modlitbě. Shromáždění prosím zůstane stát, zatímco my zde vepředu poklekneme. Amen. Prosím shromáždění, aby se posadilo. A nyní už předávám slovo bratru Frikartovi a jeho překladateli, bratru Žaludovi. Sklidněme svá srdce a svou mysl, dejme prostor pro působení Božího ducha. J'aimerais tout d'abord remercier frère Šimek, les collègues de l'Union pour l'invitation. Nejdříve bych rád poděkoval bratru Šimkovi za to, že mě pozval na vaše setkání. Et aussi dire à la fédération ici, au nouveau président, frère Zvolanek. A rovněž děkuji také novému představiteli Českého sdružení bratrů Zvolánkovi. La joie que j'ai d'être associé à ces moments où un nouveau terme pour cette fédération importante commence. Prožíváme chvíli, kdy začíná další úsek práce, velice důležitý úsek. Et vous avez vu ces femmes et ces hommes devant vous qui vont servir dans ces nouvelles responsabilités. A vy jste před chvílí viděli bratry a sestry, kteří budou stát v nových zodpovědnostech během tohoto úseku. Et si vous me permettez, je voudrais d'abord m'adresser à eux. Když dovolíte, nejdříve bych rád oslovil právě je. Mais aussi, ça concerne chacun de nous. A přitom se to bude dotýkat každého z nás. Le texte, la déclaration de Jésus qui vient de nous être lu, parle du choix. Text, který jsme před chvíli slyšeli, Ježíšova slova, hovořila o volbě. Où Jésus dit, c'est pas vous qui m'avez choisi, c'est moi qui vous ai choisi. Ježíš říká svým učedníkům, vy jste si mě nevybrali, to já jsem si vás vybral. Et je ne sais pas si vous avez quelquefois les mêmes réflexions. Quel est le critère? Pourquoi Dieu choisit-il? Přemýšlíte také takto? Nejsou chvíle, kdy si klademe otázku velice naléhavou, proč to Bůh takto volí? Et aujourd'hui, lors d'assemblées, on a toutes sortes de modèles qui sont présentés et qu'on aimerait introduire. A dnes také se představují různé možnosti a to je podobná volba. Pour bien situer le problème, j'ai ici une lettre datée de l'année 27 de notre ère, donc il y a presque 2000 ans. Mám tu velice starý dopis. Et on peut maintenant projeter cette lettre qui a été traduite par frère Novak. Je l'ai en français. Elle vient du ministère du Travail et de l'Emploi de Jérusalem.
Je to dopis starý 2000 let, který se datuje z roku 27 po Kristu. Je adresován Ježíši. Oui, elle est adressée à Jésus. Si on peut projeter le texte, comme ça vous pouvez le lire. Je ne suis pas obligé de le lire, vous pouvez peut-être le leur lire. Můžete prosím vás promítnout tento dopis a já si ho dovolím přečíst. Ministerstvo práce a zaměstnanosti, odbor lidských zdrojů, Jeruzalém. Jeruzalém, rok 27. Rabimu Ježíši, synu Josefa, tesařská dílna, Nazaret. Věc, vaše žádost o prostudování životopisů. Vážený rabi, děkujeme vám, že jste nám svěřil životopisy 12 mužů, které jste si vybral pro řídící pozice ve vaší nové organizaci. Všichni byli ochotni podstoupit řadu důkladných testů, které jsme jim nabídli. Je nám potěšením, že vám můžeme sdělit zjištěné výsledky. Výsledky testů podrobně vyhodnotil počítač. Každý kandidát také absolvoval důvěrný osobní pohovor s naším psychologem a poradcem pro oblast osobních schopností a také se 2 odborníky na slovní projev. Náš tým odborníků dospěl k závěru, že většině vašich kandidátů schází zkušenosti, potřebné vzdělání a schopnosti pro projekt, který zamýšlíte začít. Nemají ponětí o týmové spolupráci, což je zásadně důležité. Doporučujeme vám, abyste hledal dále, dokud nenajdete spolupracovníky s potřebnými manažerskými zkušenostmi, komunikačními schopnostmi, charizmatem pro jednání s davy, kteří již v minulosti prokázali svou způsobilost. Dále uvádíme stručné charakteristiky kontaktovaných osob. Šimon Petr je nestálý, podléhá náladám a je velmi domýšlivý. Ondřej, Petrův bratr, přestože jeho jméno znamená mužný, nemá předpoklady zastávat odpovědné postavení. Je to slaboch, který se drží spíše v ústraní. Jakub a Jan, synové Zebedeovi, upřednostňují osobní zájmy před zájmy společnými. Oba jsou egocentričtí. Tomáš Didymos má silný sklon vyvolávat diskuse, což může jen brzdit pracovní nasazení celého vašeho týmu. Pochybuje o všem, co neviděl na vlastní oči. Matouš, považujeme za svou povinnost sdělit vám, že Matouš figuruje na černé listině podezřelých Jeruzalémské rady pro poctivost v podnikání. Jakub, syn Alfeův, podobně jako Tadeáš, má výrazné sklony k radikalismu a navíc, což je ještě závažnější, oba mají podle psychologických kritérií zvýšenou náklonnost k depresím. Nicméně jeden z vašich kandidátů projevuje slibný potenciál. Je schopný a nápaditý, dobře vychází s lidmi, má obchodního ducha a kontakty na vysokých místech. Tohoto příjemného mladého muže, Jidáše Iškariotského, vám doporučujeme jako hlavního ekonoma a vašeho prvního asistenta. Je to člověk motivovaný, ambiciózní a nebojí se zodpovědnosti. K ostatním kandidátům nepovažujeme za potřebné se vyjadřovat. Doufáme, rabí Ježíši, že náš podrobný rozbor realizovaných testů vám pomůže vyvodit potřebné závěry a případně vyhledat jiné kandidáty. Přejeme vám mnoho úspěchů ve vašem novém projektu. Vážený rabi, jak jsme vám stále k službám. V dokonalé úctě Ašaj Amon, ředitel odboru lidských zdrojů. Frères et sœurs, vous avez compris, c'est une approche un peu anecdotique du problème du choix et de l'élection. Doufám, že jste, bratři a sestry, pochopili, že je to takový lehký přístup k problematice výběru a voleb. Appliquer des critères humains
arriverait probablement à dire le meilleur candidat des 12, c'était Judas Iscariote. Když bychom aplikovali do našich voleb ty lidské parametry, pak bychom mohli přijít k závěru, že ten nejlepší člověk z těch 12 byl Jidáš Iškariotský. Mais cette introduction pour nous faire réfléchir, quels sont les critères? Tento úvod měl nás přivést k přemýšlení, jaké jsou ta podstatná kritéria. Qu'est-ce qui doit caractériser les hommes et les femmes que Jésus choisit pour une mission? Co má charakterizovat ženy a muže, které si Ježíš vybírá, aby plnili jeho poslání? Jésus a choisi 12, on les a fait passer humoristiquement par des critères humains, il n'y en a pas beaucoup qui sont capables. Ježíš si vybral 12 lidí a když by měl na ně aplikovat lidská kritéria, pravděpodobně málo kdo z nich by obstál. Mais Jésus n'a pas seulement choisi ces 12 pour les envoyer, et je suggère que nous ouvrons la Bible ensemble. Ježíš pro své poslání nevyvolil pouze 12, ale ještě další skupinu. Et au chapitre 10 de l'évangile de Luc, A o této skupině čteme v Lukášově evangeliu v 10. kapitole. nous voyons que Jésus envoie d'autres disciples. A vidíme, že Ježíš vysílá ještě další učedníky. Et je lis ici, après cela, le Seigneur désigna encore 70 autres disciples et il les envoya 2 à 2 devant lui dans toutes les villes et dans tous les lieux où lui-même devait aller. Potom určil Pán ještě 70 jiných a poslal je před sebou po 2 do každého města i místa, kam měl sám jít. 70, 12 d'abord, 70, et nous aujourd'hui aussi choisis et envoyés par Dieu. Nejdříve 12, potom 70 vyvolil a v dnešní době vyvoluje i nás a posílá. Et en particulier, la nouvelle équipe de votre fédération. A to se zvláště vztahuje na ten zvolený kolektiv vašeho sdružení. Et je demande à Dieu, frères et sœurs, que ces remarques que nous allons dégager de la parole de Dieu, nous les prenions chacun pour nous personnellement. A také mám tu naději, že poznámky, které z textu budeme moci pochopit, si vztáhneme také i na nás. Je disais d'abord pour les responsables de votre fédération, Nejdříve tedy hovořím o zodpovědných bratřích a sestrách ve vašem sdružení, mais il n'y a pas des acteurs et puis nous, les spectateurs. ale ve skutečnosti to tak není, že existují herci a diváci. Chacun de nous a été choisi Každý z nás byl vyvolen, et est envoyé pour une mission. aby byl vyslán s Ježíšovým pověřením. Relisez le texte, surtout le verset 1er dans l'évangile de Luc au chapitre 10. Znovu čtěte tento text, zvláště tedy první verš v 10. kapitole Lukáše. Est-ce que quelque chose vous frappe ou suscite votre intérêt? Je tu něco, co vás zasáhlo? Je tu něco, co získalo vaši pozornost? Nous lisons après cela, le Seigneur désigna encore 70 disciples et il les envoya. My jsme četli, že Pán ještě 70 jiných určil a poslal je před sebou. Choisis et envoyés. Mais il y a quelque chose encore dans ce texte. Čili vyvolení a vyslaní. Ještě něco jiného je v tomto textu. En français, Ve francouzštině le choix et l'envoi des disciples vient après une combinaison de mots après cela. Ve francouzštině slovo určil a poslal přichází po slovíčku potom. To je stejné u nás v češtině. Et à mon avis, c'est là la clé pour découvrir le critère du choix de Jésus. A v tom leží tajemství těch kritérií, podle kterých Ježíš vyvolil své učedníky. Si nous lisons après cela, Když čteme potom, to slovíčko c'est potom, qu'il y a quelque chose qui vient avant. to znamená, že se něco odehrálo předtím. Qu'est-ce qui vient avant?
Co se odehrálo předtím? Et je demande à Frère Jalut de lire les versets 57 à 62 du chapitre 9. Budeme číst od verše 57. z předcházející kapitoly. Là, nous trouvons Jésus. Tam se setkáváme s Ježíšem, Il est en route, il est en chemin. s Ježíšem, který cestuje. Et ce qui va se passer là, dans ces quelques versets, est capital. A to, co se odehrálo v těchto několika verších, je velice důležité. Parce que nous lisons, après cela, Jésus choisit et envoie. Protože následně čteme, potom určil Pán ještě 70 jiných a poslal je. Alors si vous pouvez lire à partir du verset 57 jusqu'au verset 62. Čtu tedy od 57. verše. Když se ubírali cestou, řekl mu kdosi, budu tě následovat, kamkoliv půjdeš. Ale Ježíš mu odpověděl, lišky mají doupata a ptáci hnízda, ale syn člověka nemá, kde by hlavu složil. Jinému řekl, následuj mne. On odpověděl, dovol mi, pane, abych šel napřed pochovat svého otce. Řekl mu, nech mrtvé, ať pochovávají své mrtvé, ale ty jdi a všude zvěstuj království Boží. A jiný mu řekl, budu tě následovat, pane, ale napřed mi dovol, abych se rozloučil se svou rodinou. Ježíš mu řekl, kdo položí ruku na pluh a ohlíží se zpět, není způsobilý pro království Boží. Et après cela, Jésus choisit et envoie. Potom to Ježíš určil 70 a poslal je. Et ces quelques versets qui viennent de nous être lus, comme je le disais, sont d'une cruciale importance pour découvrir le critère selon lequel Jésus nous choisit et nous rend capables de le servir. Těchto několik veršů nám říkají ty nejpodstatnější kritéria, podle kterých Ježíš nás vyvoluje a pověřuje. Premier repère. První. Quoi de mieux pour Jésus qu'un homme qui lui dit, ça pourrait être une femme, je te suivrai partout où tu iras, partout. Co může být pro Ježíše prospěšnější, než když žena nebo muž se nabízí Ježíši a říká, budu tě následovat kamkoliv chceš, kamkoliv půjdeš. Et vous avez probablement, comme moi, été étonné par la réponse de Jésus. Podobně jako já jste pravděpodobně i vy byli překvapeni Ježíšovou odpovědí. Jésus ne dit pas c'est magnifique, Ježíš neříká, no to je úžasné, mais il dit les renards ont des tanières, les oiseaux du ciel ont des nids, ale říká, lišky mají doupata a ptáci hnízda. mais le Fils de l'homme n'a pas où reposer sa tête. Ale syn člověka nemá, kde by hlavu složil. Il y a 2 semaines, j'étais pour une autre assemblée au Portugal. Před 2 týdny jsem se zúčastnil podobného shromáždění v Portugalsku. Et en sortant de là où nous passions la nuit, de l'hôtel, j'ai presque trébuché sur quelque chose qui était couché par terre. Když jsem ráno opouštěl hotel, mále jsem zakopl o něco, co leželo na zemi. C'était un homme qui était là, qui passait la nuit, collé contre le mur parce que il faisait un peu plus chaud là. Byl to muž, který spal na zemi, přitištěn ke stěně, proto, aby mu bylo aspoň trochu teplo. Cet homme-là n'avait pas de lit où mettre sa tête pour cette nuit. Ten člověk postrádal postel, postrádal to, aby si mohl někam lehnout. Est-ce que c'est ça que Jésus veut dire à celui qui dit je te suivrai partout? Měl na mysli toto Ježíš, když odpovídá člověku, budu tě následovat kamkoliv půjdeš? Jésus, un sans domicile fixe, comme on dit en français, un SDF, sans domicile fixe. Ježíš byl člověk, který neměl trvalé bydliště. Si nous nous arrêtons là, je crois que nous n'avons pas exploré la profondeur du texte. Ale kdybychom to chápali pouze takto, zřejmě bychom nepochopili hloubku textu. Cet homme dit, Jésus, je te suivrai partout où tu iras. Ten člověk se obrátil na Ježíše s přesvědčením, budu tě následovat
kamkoliv půjdeš. Et Jésus donne le premier critère pour un disciple. A pak Ježíš dává první kritérium pro to, aby se člověk mohl stát učedníkem. Les choses de cette terre, comme un lit pour reposer sa tête, Věci tohoto světa, například lůžko, kde se můžeme složit, c'est-à-dire les choses matérielles légitimes, c'est nécessaire d'avoir un lit pour dormir. tedy jedná se o věci legitimní, potřebné pro život. Mais c'est pas ça la dimension spirituelle d'être un disciple. Ale když jsme orientováni pouze na toto, přestáváme mít onu dimenzi učednictví, o které hovořil Ježíš. Frères et sœurs, je suis convaincu ce que Jésus dit à celui qui dit « Je te suivrai partout ». Já jsem, bratři a sestry, přesvědčen, že Ježíš tomu člověku, který říká, budu tě následovat kamkoliv půjdeš, Il dit « Réfléchis à la dimension qui dépasse les choses terrestres, les choses matérielles. říká mu, přemýšlej o věcech, které přesahují ty pozemské věci. Et ça, c'est une magnifique nouvelle, ce premier critère. A toto kritérium, které Ježíš zde dává, je úžasná novina. Il est quelquefois difficile d'être un disciple de Jésus. Je častokrát, nebo někdy je velice obtížné být Ježíšovým učedníkem. Il y a tellement de choses terrestres qui ont à faire avec la dimension matérielle et terrestre. Je tolik věcí z tohoto světa, které musíme dělat. Mais le fait d'être choisi et envoyé par Jésus fait éclater tout ce qui est terrestre et matériel. Ale to, když nás Ježíš povolává, vyvoluje a posílá, Et nous fait dává, naprosto bere hodnotu pozemským věcem. et nous fait découvrir la dimension céleste du fait d'être choisi par lui. A umožňuje nám, abychom pochopili nebeské věci, které Ježíš nabízí. Et tout au long de son ministère, Jésus a toujours attiré notre attention sur la dimension céleste. A po celou svou dobu svého působení Ježíš obracel pozornost lidí na nebeské záležitosti. Être choisi par Jésus, et c'est notre cas de chacun de nous aujourd'hui. A být vyvolen, to se vztahuje dnes na každého z nás. C'est quelque chose d'extraordinaire. A je to něco mimořádného. Frères et sœurs, c'est le ciel déjà, la dimension céleste dans notre vie. Je to už přítomnost nebe v našem životě. Imaginez être un disciple de Jésus. Představte si, když jste učedníkem Ježíše Krista, C'est au-delà des choses terrestres, porter un morceau de ciel et d'éternité dans notre vie. znamená to, že přinášíme kus nebe do pozemských věcí. Et cela, et je le souhaite pour chacun de nous, et en particulier pour l'équipe qui vient d'être choisie, A to bych si přál pro nás všechny, ale zvláště pro ty, kteří byli vyvoleni teď při konferenci Českého sdružení. que malgré toutes les contraintes terrestres et matérielles, Přes všechny úzkosti, které máme o pozemské věci, jamais, jamais, jamais nous perdions la vision du céleste et de l'éternité dans notre mission. nestraťme nikdy onu nebeskou dimenzi při našem pozemském putování. Seigneur, je te suivrai partout, c'est magnifique. Úžasně zní, budu tě následovat kamkoliv půjdeš. Tu peux le faire. Kdo to ale může Si říct? tu comprends la dimension céleste, éternelle de ce choix de me suivre. Když ale rozumíš nebeské dimenzi toho, co povídáš, je to dobrá volba. Et le ministère que j'exerce n'est pas toujours un ministère facile. Služba, kterou konáme, není vždy snadná. Mais je remercie Dieu que jamais, jamais ma motivation pour cette dimension céleste n'a diminué. A měli bychom si přát, aby
chápání a prožívání nebeského rozměru tohoto povolání se nikdy Et neumenšovalo. je souhaite du fond du cœur qu'ensemble, nous puissions dire aujourd'hui oui à cette réalité-là, chacun de nous. A já bych chtěl, abychom všichni řekli své ano na tuto nebeskou Et záležitost. voyez, ça change beaucoup de choses aussi dans nos rapports entre nous. A to potom mění i mnoho věcí ve vztazích mezi námi. Si le choix de Dieu Jestliže Boží vyvolení nous fait découvrir surtout les dimensions célestes et spirituelles, nám dovoluje především pochopit ty nebeské dimenze, chaque frère et chaque sœur, chaque choisi et chaque envoyé est aussi un messager céleste. pak každý, kdo je vyvolen a vyslán, je zároveň nebeským poslem. Et on ne se rencontre pas n'importe comment quand on est animé de cette certitude-là. A jak je to dobré, když jsme uchváceni touto jistotou. Deuxième épisode, deuxième critère, Druhý příběh, a tam je druhé kritérium cette fois učednictví. c'est Jésus qui dit au verset 59, « Suis-moi ». Il dit à quelqu'un, « Suis-moi ». Tentokrát Ježíš sám říká někomu, následuj mne. Et cet homme qui est comme ça interpellé dit, « Permets-moi d'abord d'ensevelir mon père ». A ten člověk, který byl takto osloven, říká, dovol mi, pane, abych šel napřed pochovat svého otce. Rien de plus légitime que d'enterrer un être cher. Není nic legitimnějšího, než pochovat svého otce. Est-ce que Jésus veut lui interdire ça? Par sa réponse. Ježíšova odpověď snad znamená, aby to nedělal? Quand il lui dit « Laisse les morts ensevelir leurs morts et toi, va annoncer le royaume de Dieu ». Totiž on říká, nech mrtvé, ať pochovávají své mrtvé, ale ty jdi a všude zvěstuj království Boží. Ça serait cruel si on s'arrêtait à ce premier degré de lecture du texte. Kdybychom zůstali při svém čtení jenom při tomto chápání, to by bylo velice nelidské, tvrdé. Mais ce que Jésus dit « Laisse les morts ensevelir leurs morts », c'est une façon de parler. Ale Ježíš tady říká určitým způsobem, slovy nechte mrtvé, ať pochovávají své mrtvé, hlubší lekci. Il veut dire il ne faut pas que les choses de la famille, aussi légitimes qu'elles soient, t'empêchent d'avoir le regard vers une autre réalité. Těmito slovy říká, nedovol, aby rodinné věci, ačkoliv jsou velmi legitimní a důležité, nebránily v tvém povolání, v tvém poslání. Cette réalité d'annoncer le royaume de Dieu. V tom pověření oznamovat Boží království. Et vous savez que la conférence générale, et là nous sommes très actuels, a un programme, une vision pour les 5 années entre 2005 et 2010. Vy zřejmě víte, že generální konference dala určitou vizi pro roky 2005 až 2010. Tell the world, dis-le au monde. A tato vize je stělesněna ve vyjádření řekni to světu. Que chaque croyant adventiste, Aby každý adventista pendant ces 5 années, během těchto 5 let invite au moins une personne pozval minimálně jednu osobu, à au moins écouter et connaître ce que Jésus a à lui dire. poslouchat nebo naslouchat tomu, co Ježíš mu říká. Et qu'est-ce que nous allons dire au monde Co tedy řekneme světu? si ce n'est cette magnifique certitude de son royaume qui vient bientôt? Pokud to nebude ona jistota, krásná naděje o příchodu Božího království. Et j'étais heureux de recevoir la semaine passée, ou cette semaine qui s'achève aujourd'hui, le témoignage de votre nouveau président. Rád jsem si vyslechl svědectví vašeho nového předsedy sdružení. Où il me parle, De la fédération. oui, de la fédération, où il me parle de l'intérêt croissant de chacun de vous pour le témoignage, parler du Christ autour de nous. Hovořil o tom, že mezi vámi roste zájem sdílet se o poselství, o
druhém příchodu Ježíše Krista. Et le temps me manque malheureusement pour vous donner toutes les bonnes nouvelles, mais vous les connaissez, mais je suis tellement heureux avec vous pour ça. Já tady nemůžu říkat všechny ty zprávy, ale vy je znáte a já jsem za ně vděčný, jsem šťastný. Comme cette vision de cet homme d'affaires qui finance des évangélistes pour pouvoir aller prêcher, proclamer le royaume. Snad zmíním to, že jeden úspěšný podnikatel chce věnovat a věnuje prostředky pro mladé evangelisty. Les plans pour faire des cultes spéciaux pour les enfants, pour les jeunes. Že chce financovat zvláštní programy pro děti a pro maminky. Je peux que survoler ce projet dont on m'a parlé depuis que je suis là, depuis hier, le projet 4U2, 4U2. 4U2. Mohl bych také hovořit o programu 4U2. Frères et sœurs, le deuxième critère de Jésus pour le suivre, Bratři a sestry, to druhé kritérium pro následování c'est certes s'occuper des choses légitimes de la famille, je určitě, abychom se zaměstnávali legitimními věcmi, které se týkají našich rodin. mais tout cela, famille, toutes nos relations sociales doivent tendre vers le but de proclamer le royaume de Dieu. Ale přitom všechny tyto rodinné vztahy a záležitosti měly by mít tendenci zvěstovat Boží království. Et j'aimerais qu'on projette une dia pour que Prosím, vous puissiez můžete garder pustit snímek? une image de ce que j'aimerais dire là. To proto, abyste si zapamatovali něco. C'est la caricature du skieur Je to karikatura lyžaře. Máte to, prosím? Voilà. Vous pouvez bien voir. Vidíte to? Je trouve que le caricaturiste fait ici mieux qu'un sermon. Ten, který to nakreslil, určitě tady odvedl něco vynikajícího, jakoby kázání. Si vous arrivez à voir, c'est un skieur qui est dans des montagnes enneigées. Když se podíváte, vidíte lyžaře, který je v zasněžené krajině. Et il arrive enfin vers un panneau. A přijíždí k tabuli. Et vous connaissez tous ces panneaux, ces plans d'une ville ou d'un quartier. A vy znáte podobné tabule, tam bývá plán města. Ou un point ou une croix qui dit vous êtes ici. A tam je potom i křížek nebo bod, kde je napsáno nacházíte se zde. Mais ici, sur ce panneau-là, ale na této karikatuře de lui indiquer la position ne lui sert strictement à rien. I když je řečeno, tady se nacházíte, je to vůbec nic, nemá to smysl. Et vous avez compris pourquoi. Ça sert à rien si je sais où j'en suis, si je ne sais pas où ça va me mener. Prosím vás, proč to nemá smysl? Je ne sais pas si je regarde ce panneau où je dois aller. Le skieur ne sait pas où il doit aller. On přece neví na základě toho, kam má jít. Et il me semble que c'est une illustration de notre société. Já si myslím, že je to věrný postřeh o dnešní společnosti. Où il y a tellement de voix qui s'élèvent pour dire vous êtes là, l'homme est là, c'est ça la situation. Existuje tolik hlasů, které říkají, my se nacházíme tady. Et il y en a très peu qui disent où ça nous mène. Ale málo hlasů existuje, které říkají, kam máme jít, kam nás to vede, nebo kam máme jít. Et je pense particulièrement aux jeunes. A tady myslím zvláště na mladé. Vous le savez, partout de plus en plus de jeunes sont désorientés, désemparés. Ils ne savent pas à quoi ça va servir leur vie. Čím dál tím více vidíme mezi mladými onu beznaděj, kdy mladí lidé nevědí, k čemu slouží život. Certes, on essaye sur le plan politique et social de faire des tas de choses. Ačkoliv v oblasti politické a společenské se dělá tolik věcí. Mais l'essentiel manque. Ale podstatně, et ça m'amène au troisième critère du choix de Jésus. L'essentiel manque, comme sur cette caricature. To podstatné ve společnosti chybí jako na té karikatuře. Nous avons une espérance. Máme naději.
Nous savons où le chemin du choix de Jésus nous mène. My víme, kam nás vede Ježíšovo vyvolení a pověření. Et ce que Jésus dit au deuxième, ne te laisse pas appesantir par les contraintes de la société, mais reste motivé par la vision du royaume. A proto říká Pán Ježíš při tom druhém případě, nenech se příliš zaměstnat těmi věcmi, které jsou kolem tebe v rodině a ve společnosti. Měj vizi. Et nous arrivons au troisième, A přicházíme k třetímu. verset 61. Je to 61. verš. Je te suivrai, Seigneur, Budu tě následovat, Pane, mais laisse-moi d'abord aller prendre congé de ceux de ma maison. ale napřed mi dovol, abych se rozloučil se svou rodinou. Là encore, dans un premier temps, c'est légitime de dire au revoir quand on part. Myslím si, že legitimní, tak jako to bylo předtím, rozloučit se se svojí rodinou, když odcházím. Mais ce que Jésus veut dire, et il le lui explique, quiconque met la main à la charrue et regarde en arrière n'est pas propre au royaume de Dieu. A Ježíš reaguje, kdo položí ruku na pluh a ohlíží se zpět, není způsobilý pro království Boží. Frères et sœurs, le temps manque, mais c'est un aspect tellement important aussi pour notre vie. Bratři a sestry, není dost času, ale toto je velice důležitý aspekt našeho života. Trop souvent, nous regardons en arrière. Velmi často se ohlížíme zpět. Trop souvent, nous avançons et nous regardons trop dans le rétroviseur au lieu de regarder devant nous. Častěji se díváme do zpětného zrcátka, než dopředu. Ce qui compte, ce n'est pas le passé, To, co se počítá, není minulost, mais c'est l'avenir, ale budoucnost. porteur d'espérance. My jsme nositeli naděje. Être un disciple du Christ qui constamment a le regard vers ce qui vient, l'espérance. Máme být Ježíšovými učedníky, kteří se soustavně dívají dopředu, mají nadějný pohled. Et là, je suis heureux aussi que l'Église mondiale a choisi pour toutes ces années, depuis 2005 à 2010, ce magnifique thème de l'espérance, le chemin de l'espérance. Já jsem velmi rád, že Světová církev pro roky 2005 až 2010 vybrala toto nadějné téma. Et cette année, c'est les paroles d'espérance. A dnes, tento rok, je téma slovo naděje. L'année prochaine, ce sera signe d'espérance. Příštího roku to bude znamení naděje. Et finalement, mission d'espérance. Nakonec poslání naděje Et en 2010, peuple d'espérance. a nakonec v roce 2010 lid naděje. Je crois que c'est ce que Jésus veut nous dire aujourd'hui aussi. A já si myslím, že toto nám chce říct Ježíš i dnes. Quiconque met la main en arrière, Kdo se ohlíží regarde zpět, en arrière, n'est pas capable de découvrir ce que ça signifie d'être un disciple. nedovede pochopit hloubky toho, co to znamená být Ježíšovým učedníkem. Regarde en avant, Dívejte se kupředu, que nous puissions ensemble regarder en avant. kež bychom mohli všichni hledět kupředu. L'espérance. Naděje. N'avez-vous pas l'impression que les êtres, les jeunes, les enfants, les femmes et les hommes qui nous entourent ont désespérément besoin d'espérance? Nemáte ten dojem, že děti, mládež, ženy a muži kolem nás že jim beznadějně chybí naděje? Vous voyez la logique. Après cela, Jésus envoie 70 disciples. Vidíte tu logiku v tom? Potom Ježíš určil, vyvolil 70 a odeslal je. Après cela, après avoir découvert la dimension céleste qui Potom, dépasse tout ce qui est terrestre co dans le choix, objevili onu nebeskou dimenzi, která přesahuje všechny pozemské záležitosti. après avoir compris Potom, co pochopili l'importance důležitost de la proclamation de cette certitude du royaume de Dieu, de cette dimension céleste, důležitost jistého poselství o příchodu Božího království, o té nebeské dimenzi. et de s'inscrire dans une dimension d'espérance et d'avenir. A za třetí, že učedníci
se odevzdají té myšlence naděje do budoucna. Je terminerai par une autre image. Au verset 3, Jésus dit, je vous envoie au milieu de loups. Já vás přenesu teď do 3. verše, kde Ježíš říká, hle, posílám vás jako ovce mezi vlky. Et si on peut montrer l'image du casque. Prosím, ukažte ten obrázek přilby. C'est une image qui est utilisée par l'Association suisse pour la prévention des accidents. Je to obrázek, který používá švýcarská společnost prevence před úrazy. En français, c'est marqué « Mettez le casque ou priez ». Ve francouzštině je napsáno nasaďte si přilbu nebo se modlete. Et si vous regardez bien, c'est la forme d'un casque, A když se dobře zadíváte na tu přilbu, mais ça pourrait aussi être des mains stylisées qui se joignent pour prier. může tato přilba naznačovat stylizované ruce, které jsou spojeny v modlitbě. Ça, c'est une image postmoderne. To je postmoderní obrázek. Je ne mets pas l'un contre l'autre. Nechci to dát do opozice, tyto dva významy. Mettre le casque ou alors prier. Tedy ty dvě myšlenky, nasadit si přilbu nebo se modlit. On fait les deux quand on est chrétien. A když jsme křesťané, děláme obojí. Et ça vous fait penser à un texte. A to vám připomíná text Dans une épître de Paul, l'épître aux Éphésiens au chapitre 6, v Pavlově epištole Efeským v kapitole 6. Jésus dit « Mettez le casque du salut ». Říká, oblečte si přilbu spasení. Il parle des armes du chrétien dans ce chapitre 6. V této 6. kapitole Pavel hovoří o křesťanově výzbroji. Pour accomplir la mission que Jésus nous a confiée. Abychom mohli splnit poslání, které nám Ježíš svěřil. Et j'espère que vous avez pu découvrir à travers la parole de Dieu la richesse de ce que ça signifie pour nous d'être choisis par lui. Ostatně my jsme pochopili z textu, který jsme probírali dnes, jaká hloubka je skryta v učednictví. Humain et limité, soudain vient une dimension d'éternité dans notre vie. Humain et limité, nous avons une dimension. Lidé jsou limitováni, ale když tam přichází ta nebeská dimenze, tak jsme plní. Qui nous rend capables de prêcher ce royaume qui vient. A tato skutečnost nás uschopňuje, abychom mohli kázat o království, které přijde. Et qui fait de nous des porteurs d'espérance. A tato skutečnost nás nese jakožto ty, kteří prezentují naději. Protégés par Dieu. Chráněni Bohem. Et je termine par le verset 17. Končím 17. veršem. Après avoir été envoyés, les 70 reviennent avec joie. Těch 70 se vrátilo s radostí. Que nous puissions aussi accomplir la mission que Dieu nous confie aujourd'hui et maintenant avec joie. Kež bychom mohli poslání, kterým nás pověřil Ježíš Kristus, naplnit a vrátit se s radostí. Et de dire avec Jésus, ce n'est pas la puissance que vous avez dans votre ministère qui compte. Verset 20. Abychom mohli s Ježíšem říci, podobně jak je to ve verši 20. Neradujte se z toho, že se vám podrobují duchové. Mais réjouissez-vous que votre nom sont inscrits dans le livre du ciel. Radujte se, že vaše jména jsou zapsána v nebesích. Frères et sœurs, bratři a sestry, chers responsables de l'Église ici, dans ce magnifique pays, představitelé církve v této úžasné zemi, il n'y a rien de plus grand que d'être choisi par Dieu pour le servir. Není nic většího být Bohem vyvolen, abychom naplňovali jeho poslání. Parce que la promesse est associée. Protože je s tím spojeno zaslíbení. Et ça, c'est l'effet de la grâce de Dieu et de sa puissance. Je to účinná milost v našich životech a jeho moc. Que nous sommes inscrits déjà dans le livre de l'éternité.
Kéž bychom již teď byli zapsáni ve věčné knize. Je me suis tellement réjoui, et ma femme qui est là pour la première fois à Prague, d'être avec vous aujourd'hui. Mám radost z toho, že jsem dnes mohl také přijet s mojí ženou, která je zde v Praze poprvé. Mais je me réjouis encore beaucoup plus d'être avec vous dans l'éternité. Ale raduji se ještě více z toho, že spolu budeme na věčnosti. Chers choisis et envoyés du Seigneur, Jsme vyvoleni a vysláni naším Pánem. allons ensemble dans cette Jdeme společně direction. v tomto směru. Baissons le rétroviseur Skloňme naše zrcátka et regardons en avant, a dívejme se kupředu. au jour glorieux où il reviendra nous prendre dans son royaume. V ten slavný den nás pak vezme do svého království. Amen. Amen.